Are you ready? Comfortable? Můžu poprosit hudbu? Time. Dear judges, welcome to finals. My name is Vojta, and I'm a head barista and coffee shop co-owner. What do I love about specialty coffee is transparency, beautiful flavors, and an amazing people who stand behind every single step of the production. In January this year, I went to Hesbeen in order to find my competition coffee, and I must say that I'm very glad what did I choose with Dale and Roland. I'd like to share with you one of these very interesting stories, which for me maximally represents the phrase specialty coffee. Every taste description I will tell you is in a little book slide right before you, so please stay with me. Tak Vojtěch přivítal porotu. Vojta je z Brna. In 2013, when Jose and Daisy Fayas, after many years of research, decided to plant coffee trees on their garden. This is how was established Finca Don Pepe. Now, it is the fourth year Jose and Daisy have been working as coffee producers, and today I'd like to brew for you their first ever harvest. This farm is on the very border of Costa Rican capital city, San Jose, in the central valley region, in the elevation of 1700 meters above sea level. Many years before planting coffee, there were cows, sheep, goats and horses on the grounds of the farm, which contributed to the flavor of the soil, which is at its maximum quality for growing coffee now. Sun covers the farm from dawn to 2 p.m., which has made the coffee evolve very correctly. Now let's talk about variety. My coffee is a geisha variety. Jose and Daisy decided to plant only geisha trees because of the future potential, but mainly because of the unique flavor characteristics. Because of the favor of this variety in last few years, it is pretty difficult to get hold of seeds. There is also a problem in Costa Rica to find really pure seeds of geisha. After many calls, Jose finally found someone who had DNA-proof geisha seed for sale, and I must say, fortunately. What is also special about this farm is processing the coffee. Jose and Daisy process the coffee on a dining room table at their house. Everything is a handwork. My coffee is a nano lot and was red honey processed, which means that the outer skin is removed, but still lots of mucilage has left on the beans when drying on raised African beds for from 20 to 32 days. This process increases the sweetness and complexity of my coffee and also give the coffee slightly bigger body to an otherwise very elegant cup. So these were my signature shots. I will be back with them later. Now let's skip to your espressos. So please, if you can turn on the next page in your booklet. Tak Vojta opravdu poskytuje hodně informací. Říkal, že jeho kafe je z Kostariky, zpracovaná honey, red honey metodou, to znamená slupka z třešní je slopnutá, ale zbytek zůstává. Je sušená na jídelním stole pěstitelů, takže to je opravdu handmade produkce velmi malého mikrolotu typu geisha. A prvně jsme viděli, jak Vojta dělá espresso shoty pro svůj signature drink a teď bude dělat espresso shoty pro porotce. Espresso by mělo chutnat následovně. In taste balance, you'll get medium high sweetness. Mělo by být středně až silně sladké, středně až silně kyselé. This espresso velmi málo has medium weight with juicy hořké body, with texture like peach juice. Textura toho and drinku finish, by měla připomínat broskovový džus. Jak možná vidíte, tak technika tempování se in za poslední roky opravdu posunula. Bergamot. Light black tea, think Darjeeling.
chuti by měly být bergamot, Darjeeling a v aftertaste, znamená v dochuti, by mělo být růžový grapefruit. Chtěl jsem předtím říct, že technika tempování se hodně posunula, nové stroje distribuují prakticky bezchybně do páky, myslím tím mlýnky, a potom přichází na řadu OCD, což je takové to, jak Vojta točí v páce něčím, tak to rovnoměrně distribuuje kávu do každé části té páky a pak Vojtovi stačí jenom mírně upěchovat a potočit zápěstí, aby měl dokonalý puk v páce. Byli jsme zvyklí z předchozích let, třeba před 5-6 lety, bylo tempování dost složitá disciplína, teď vidíte, že to je úplně jednoduchá, přesná záležitost, což samozřejmě zvedá konzistenci těch nápojů, které pak dostává naše porota senzorická. Tak, přesná distribuce do páky. Vidíte, že barista ubírá jenom velmi málo z té kávy, převáží, ubere 0,2 gramu, aby měl přesně to, co potřebuje. My coffee was páku dává na OEC distribuce a teď jenom jemné stlačení a potočení. It was roasted on ProBud P12 by Gary in Has Been Roastery. It's a medium roast, lasting 10 minutes and 35 seconds. First crack comes around 9 minutes and 15 seconds. Then it was slowed down and developed until the end of the first crack. Then dropped. Drop temperature is around 203 degrees of Celsius. This roast increases the sweetness and the bergamot aroma and also contributes to complexity of my coffee. Now, please, if you can turn on the next page in your booklet, my milk beverage. Tak, Vojta říkal o tom, jak byla jeho káva pražená. And 3.5 parts of milk, which is steamed a little bit cooler than usual, around 55 degrees of Celsius, to increase the sweetness from espresso and from milk. Vojta bude dávat do svého mléčného nápoje 3,5x tolik mléka, než má espressa, což je stále ještě poměrně malý objem. Vzhledem k tomu, že jeho espresso může mít kolem 22 gramů, tak do jeho mléčného nápoje přijde zhruba 70 ml mléka, což dohromady dává pod 100 ml nápoje. Increases the sweetness and texture from my coffee. A to znamená, máme do 100 ml mléčného nápoje, vezmeme tomu, že cappuccino začíná od 120 ml, řekněme, tak je to spíš něco, čemu se říká cortado, takové zkrácené cappuccino. Vojta to dělá proto, aby vytáhl chuť toho mléčného nápoje, to znamená, když je moc naředěné mlékem toho espressa, když je espresso moc naředěné mlékem, může se ztratit v mléčném nápoji. Buď to dává méně mléka, aby vytáhl espresso. Then you'll get butterscotch and thanks to using a little bit colder milk, you can experience a very new taste. Dutch cocoa, which is very pure here. My milk for you. V jeho mléčném nápoji mělo být cítit meruňky, kokos,
Jak vidíte, Vojta si velmi chytře pomáhá od nervozity tím, že si položí skleničku na stůl, jenom ji jemně nakloní, aby se mu neklepaly ruce, a pak vlastně už má na zvládání jenom s pravou ruku, kterou nalévá mléko. Je to super technika ve chvíli, kdy prostě se vám klepou ruce, když nalíváte nápoj, což vy, když na vás kouká 6 mezinárodních nebo 7 mezinárodních porodců, tak se klepou téměř úplně každému, jenom ti nejzkušenější borci, jak jsme viděli třeba u Elišky Jandové, nebo ti, kteří zkrátka jsou a mají větší kapacitu zvládat stres, tak se jim neklepou, ale je to úplně normálně i u mistrů světa, že si... Důležité je, že Vojta našel nějaký způsob, jak vyřešit. Skládka, když vím, že se mi klepou ruce a že jsem nervózní, tak si musím nějak pomoct. To je přesně, o tom je přesně práce baristy. Že prostě najde způsob, jak doručit co nejlepší výsledek. Žádné výmluvy. A Vojta to zvládla skvěle. In my signature drink, I'd like to represent two things: origin and variety. As an origin part, I am using one of the most popular fruit of Costa Rica, the passion fruit. I chose this fruit because I found the intensity of acidity very same as intensity of acidity in my coffee. I've made a juice by 20-hour cold maceration of passion fruit juice with 6 grams of Darjeeling tea. This tea enhances the aroma in this juice. Then I froze it and formed into ice cube shape, which will cool down the drink without diluting it. 25 grams of it. Tropické ovoce a Darjeeling chai, který byl zmrazený do kostek. Je první is very often linked with geisha variety, and you could also taste it in my espresso. 3 grams of this juice enhances the aroma and also creates citrus zest like aroma. Teď se přiznám, že nevím přesně, jak ty juice použil. A redukce z medu. Je třetí ingredience. Jestli se nemýlím, tak je to třetí vystupující, který má ve svém signature drinku přesně 3 ingredience. A espresso. A myslím si, že i následující vystupující Adam Neubauer, pokud jsem dobře sledoval jeho včerejší vystoupení, bude mít taky 3 ingredience a espresso. Je to asi nějaká zlatá formule letos, 3 až 4 ingredience, které jsou přesně popsané a které vytahují jednotlivé části chutí. Vojta používá blender, aby promíchal perfektně všechny součásti svého drinku a zároveň mu dodal takovou provzdušněnou texturu. My signature drink is cold drink. And please write down tasting notes. In the aroma you'll get citrus zest and American hops, especially amarillo. In first sip, peach iced tea, creamy texture, and lime. In the second sip, lemongrass and IPA beer. Please enjoy my signature drink straight to feel the aroma from the tall glasses for you. Vojta perfektně zvládá čas. Teďka popsal chutě svého signature drinku. Má skoro minutu měl na úklid svého prostoru. Přes půl minuty, 3 minuty. Dear judges, I think that this farm has very big potential, and that's the reason why I decided to present it on my performance on this competition. Jose and Daisy do amazing work, and what is the best? They want to educate and make their coffee growing skills better and better. A teď dává even though they are 68 years old. Kredit. Thank you very much for your time. Pěstitelům. Vojta Růžička. 12 vteřin. Barista roku 2018. Potřebnou dobou. Skvělý výkon.
skončil v čase 14:49. Wow.